Velkokapacitní cisternovou automobilovou stříkačku na podvozku Scania zakoupila pro své dobrovolné hasiče obec Žehoň za přispění Evropské unie v rámci integrovaného operačního programu. Vůz dodala společnost Kobit THZ. Na obou bocích jsou LED stavoznaky signalizující zbývající množství hasiva v nádrži. Ta je vyrobena z nerezavějící ocely a pojme 8000 litrů vody a 480 litrů pěnidla. Kabina pro mužstvo CP32 je čtyřdveřová. V prostoru nástupu řidiče do automobilu je na ní samostatná 24V zásuvka pro dobíjení akumulátorů a samostatné přípojné místo pro doplňování tlakového vzduchu. Pro spojení slouží analogová radiostanice. Její druhé obslužné místo je u ovládacího panelu čerpadla. V zadní řadě sedadel jsou do opěradel integrovány držáky dýchacích přístrojů. Mezi nimi jsou tři náhradní tlakové lahve.